Agáto, Jaromíre, dneska je váš den. Odhalili jste svůj pořad, svoje studio. Jak vznikl ten nápad na Agátu, Jaromíra Soukupa? Karene, já musím říct, že to nebyl okamžik, ale takový jako proces. My jsme si o tom začali povídat, když se o tom začalo psát trošku tak jako ironicky, tak jsme si to začali povídat a během pár dnů jsme došli k tomu, že možná to není, že je to dobrý nápad. No. Nebyla jsi, Agáto, nervózní, přece jenom Jaromír těch pořadů má 10, tvůj to bude první na Barrandově, tak abys třeba něco neskazila, nebo si za kamerou jako ve svým živlu? Ne, tak já jsem pořadu předtím měla na jiných televizích jako pár, ale určitě nejsem tak zkušená jako Jaromír, takže jsem nervózní byla hrozně, furt jsem to chtěla připravovat, bavit se o tom, ale Jaromír říkal, že ne, že to nějak dáme. A je pravda, že Jaromír je tady vůdce, ale my si tak jako hezky povídáme, že vím, že kdybych tady byla sama, tak se zabiju. Ale když mám vedle sebe Jaromíra, tak je to v pohodě. My jsme to chtěli co nejpřirozenější, takže já jsem byl nepřítelem od začátku nějakého scénáře pevného a budem hrozně zvědavý na reakce publika. My v číslech sledovanosti vidíme, kdy lidé přepínají na jiné televize, co je baví, nebaví. Já jsem hrozně zvědavý, jako u každého nového formátu, co ty lidi bavit bude, kdy budou přepínat, což znamená, že je to nebaví. Jsem na to zvědavý. Každý televizní tvůrce si myslí, je přesvědčen o tom, co ty lidi bavit bude, diváky, ale pak, když je konfrontován s realitou, tak mnohdy musí přiznat, že se mýlil a já doufám, že jsme se teda nemýlili. Tak lidi určitě baví vaše soukromí, protože od té doby, co jste spolu, tak vám vzrostlo na Instagramu podle mě tak o 10-20 tisíc sledující, tak jak moc vlastně tam odhalíte to svoje soukromí? Agáta. Dobře, já myslím, že tak jak já ho odehluju na Instagramu, tak bude to tady peprnější, že na tom Instagramu tolik nemluvím. Tam vidíte fotky, vidíte nějaký boomerang, nějaký situace, ale tady ty situace budeme rozebírat, takže uvidíte, jak my dva spolu fungujeme, jak my dva se bavíme o určitých tématech, takže ho odhalíme opravdu hodně. Pokud jde o taktnost, tak ty ne vždycky vlastně jako si a říkáš věci úplně na rovinu, tak nebojíš se, nebo pan Soukup, jestli se nebojíš, vlastně jako řekneš něco, z čeho bude jako třeba velký skandál? Proto tady mám Jaromíra, ale myslím, že Jaromír je v tom ještě horší než já, takže... No, já myslím, že jsme lidi, kteří mají, jak to říkáte vy novináři, ostře nabroušenou tušku oba dva. Určitě se v tom nebudeme korigovat, že by tu tušku jsme si trochu stupili, určitě se korigovat nebudeme, takže někdo to asi občas chytá. No. Ale do toho si myslím, že máme, se pochválíme přirozenou inteligenci, takže úplně nepůjdeme jako... Budete řešit první sex, nevěry, přiznáte se k nějaký nevěře, nebo budete řešit naopak, kdo vás podváděl? A odhalíte, kdy proběhl váš první sex, nebo to byl první sex jako všeobecně? Karene, o prvním sexu jsme se rozhodli nemluvit. O nevěrách... Zklamaný faninky, protože Agáta jim to tam už slíbila na Instagramu. No, možná se k tomu ještě vrátíme, ale teď ne. O nevěrách se bavit budeme. No tak se na to podívejte. Myslím, že to bude v úterý nebo ve středu, nevím teď, ten díl s nevěrama. Myslím, že v úterý. No, tak myslím, se že to tam podívejte. Bude spousta zajímavostí. Ne, co se týká mě, protože o mě spousta lidí to hodně ví, ale co se týká Jaromíra. Jmenuje se to Agáta, Jaromíra Soukupa. Nepřemýšlel jste, že to otočíte vlastně, aby to nebylo zase jako, že to je něco Jaromíra Soukupa, že by tam mohla hrát prim ta dáma. Já myslím, pardon, ale že na Barrandov patří tenhle název. To, zase by to bylo jiný. No, je to zajímavý podnět, možná časem k tomu dojde, teď to chvilku necháme tak, jak to je. A za pár dní oslavíte třetí vlastně tříměsíční výročí. Vy sám jste ve svým pořadu vlastně v tom červnu, když jste tam měl Agátu, říkal, že Agáta má ty tříměsíční vztahy. Tak nebojíte se rozchodu, že vlastně vás teďka vymění, když rozjíždíte nový pořad? Těchto věcí vy mě znáte, já se fakt nebojím ničeho. Budoucnost přinese události, s kterými se budu muset vyrovnat, ale že by to byl rozchod s Agátou, to si teda opravdu nemyslím. Určitě náš život přinese složitosti, ale tohle si myslím, že ne. Kdyby náhodou přišel na rozchod, bude to v tom pořadu? Natočíte o tom ten díl, aby vlastně jako když s váma ty fanoušci žijou od začátku na sociální síti, teďka máte reality show vlastní, tak jestli i ten konec, kdyby náhodou přišel, tak jestli jako ho natočíte? Kdyby náhodou přišel, tak 100%, protože víte, že já na Instagram dávám všechno, takže 100% by tam byl.
Kdyby náhodou ten... Ale bavit se o rozchodu, Karen. Kdyby... On se okup to tady otevřel sám před chvilkou, jako během toho natáčení, tak proto se na to ptám. Jo, kdyby, tak určitě jo, anebo taky ne. Se nebavíme jenom o tom rozchodu. Vlastně už jste spolu 3 měsíce, ale je to intenzivní. Dokonce se řešilo, jestli nejsi Agáto, nebo nejste zasnoubený, jestli nemáš prstýnek. Jak to vlastně jako máte? Bydlíte už spolu, nebo jenom se navštěvujete? Protože možná pan Soukup naznačil před chvilkou, že už spolu trávíte i ty večery, že se těší jako domů, že kvůli tomu si změnil vlastně harmonogram natáčecí, aby byl s tebou a s rodinou častěji. Žijeme spolu. Už, vlastně jako, už máte kufry u Agáty nebo Agáta žije u vás? My žijeme spolu. My žijeme spolu. Takže různě, ale spolu. Jak to přijala vlastně rodina, protože už znáte jako se navzájem s těma rodinama? Tak já myslím, že úplně nejzásadnější byly Kršpínovy narozeniny. My jsme šli na paintball, kde Jaromír tam měl svýho syna, do toho tam byl tatínek Kršpína, moje máma, manželka Mirka Dopity. Já jsem taková, že já tu rodinu ráda tak jako dávám dohromady a myslím, že nám tam všem bylo jako příjemně a bylo to vlastně hrozně hezký odpoledne. Hráli kluci paintball, do toho Jaromír vypadá, že ho biju, ale jako z paintballu. Jo, to je z toho paintballu. Ano. Není to ode mě. Takže já jsem hrozně ráda, že takhle jako se snažíme zžít všichni dohromady a pro mě je to hrozně, jako já si to hrozně vážím. Když jsi zmínila Kršpína, tak ten je teďka po operaci, tak co se mu stalo, jak se mu daří? Tak Kršpína operovali včera, byla to dlouho plánovaná operace, vlastně jemu rostla noha rychleji než ta druhá břímě zlomenou, takže se zastavila růst kosti a já tam hnedka teďko nejedu. A pan Soukup byl tam, už je vlastně jako pomáhá takhle, jako že už je ti takhle oporou? Ne... Samozřejmě, že jo, už tam byl včera hnedka den operace večer, tam jel za Kršpínem a pak mě odvezl domů. Vy máte 2 děti, jestli se nepletu, tak jaký je to vlastně jako být u růstu takhle malých, protože mě je ve školce, Kršpín je už sice chodí do školy, furt je puberťák. Tak já mám 2 děti, ale už to nejsou děti, synovi 28 a dceři bude za pár dnů 22, to znamená, že proces dospívání a školní docházky a maturit a všech těchto událostí, které jsou taky milníky ve výchově dětí, mám za sebou a znám. Takže pro mě je to přirozený. Dneska Jaromír vezl mi poprvé do školky, nebo do jiného oddělení, tak to s ní řešil, že jde jako do předškoláku. Mi to fakt jako... Sám, jako bez tebe? Ne, se mnou samozřejmě. To ne, zase se mnou. Ale že nějak nám ty rodiny fungujou a s Jaromírovýma dětma, já nemůžu říkat dětma, s Lukášem a s Natálkou jsme kámoši, takže je to super. A ty si netají, že chceš mít velkou rodinu. Já vím, že jste spolu krátce, ale čas kvapí. Bavili jste se, že byste třeba i spolu měli děti? Mně je 37, čas nekvapí. Já můžu rodit ještě třeba 8 let. A řešili jste to? Chtěli byste spolu třeba miminko, nebo na to ještě čas? My spolu plánujeme budoucnost. Jednotlivé milníky budoucnosti to úplně neplánujeme. Takže zatím máte místo miminka pořád. Tak.